Musí být vždycky jeden na červený. A počká, ale já to tam budem dávat ty příkazy, nie? Jo, ty zadáš jenom na začátek mod a dám, který mod dáme? Nech dám Mika do pár. Prca, napiš tam prca. Prca co? Já bych dal prca, teda. Tak prca, prca. Prca, třeba, to je jedno. Prca. Držte, vole. Prca, alebo iba jedno. Ty vole, vy ho tak zjebete, vole, že on tam napíše fakt chujovinu. Prac. Prcat. Pomlčka. Prcat. Prcat. Hej ty vole, ty jsi fakt, my ti tam pošlem Stiflerovu mámu, vole. Ještě chvilku tady Blajda to ser a budeš, vole, move kick, user kick, jo, a rudo channel, vole. Tě zabanuju, vole, až do velký čínský zdí, vole. On tam opravdu je? Tě zabanuju tak daleko, vole, že tě najdou až raketama, vole. Tak to už je dost, jakože. Dobře. Radši to poznám, no. Tak jo. No, dobrý. Ty vole, dobře ty. Dobře jste dál. Dobře, Conor. Já mám... Ty se nedáš. Postavím si nějaký furblogy, abych... Ty jsi to slovo prcat napsal nějak špatně. No. Furblog? Máš to napsat ty Berene, já jsem si vždycky říkal, že ty jsi ještě nejlepší. No, od té doby jste mi nikdy nepustili na redko, nevím proč. Na redko? Na červený. Na redko, chceš red buff. Jo, Blade, ty máš docela dobrý. Ale já jsem to vždycky tak říkal. No, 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 jak to to vezme, jo, ale nejsem si úplně jistý. Ale já bych radši postavil by tebou Conora toho draka, toho holka, a vylepšil ho na draka, a ten je mnohem lepší. Neposlouchej mi, koho neslabej. Ty to hlavně, že hraješ, tohle hru. Ale já to nechám asi dívat. Takhle radši. Já si nechám tři fullborgy, ty to vysypou první dva levely. Ty vole, ty se máš, já bych chtěl taky fullborgy na začátku. Ale blbý, že na té bonusové levelce nemáš o 10 koldů, navíc bych postavil šeptýho. Já bych chtěl lotko na začátku. To. To bylo super. Super. A dřív to tak bylo, ne, ale? Ne, nebylo to nikdy. Ne? Ne. Mám pocit, že jsem tam nestavil o jednoho víc. Ne. To bylo spíš v nějaký starší verzi, kde si dostával jiný manu. Nevím. A jestli ty buzeranti poslali hermitku, jak jsem v piči. Tak jim pošlu taky, vole. Chalani, jaké ty příkazy na... O 10 minut máš Eurobattlenet, jo, Andre, a co to je ten Eurobattlenet? To je nějaká rádoby Battlenet, nebo to? Něco takový, okrej. Teď co je? Co to? Vždycky ty zvuky mám tak upravený. Mám pocit, že si ty zvuky vždycky nastavím a pak je mám zpátky tam, kde jsem je měl předtím. Ty prasata se rozeběhly na smrt, co? A někdo mi poslal trolle, já jsem to měl poslat, posrat. No to je dobře, že jste neposlali. Tak jinak bychom to ani jeden nedali. No to je dobře, neměli by se to dát ani tak, hezlové, protože jste poslali trolla. Jako já bych to dal možná taky, ale... to taky nedal. Takže, já proč... jsem má vylepšit ty gulou do parma. No proč je nevylepšil, jsem mi říkal, že postav volka a ser na guli. Vylepšil jsem jedného do parma. Jo počkej, ono se ti tady nemění ten rol, viď? Mění. Jo? No. Jo, mění, ale máš pravdu. Teď máš skoro. Teď máš hodně dobrý blade. Počkej, teď mám skoro to stejný, ty vole. Nemáš. No, ale mám tam obojí to stejný, co jsem postavil teď. No máš, no ale nemáš, vole. Co je, co to je, ty vole? To je za chujovinu. Ty vole, ty tvoje fullborgové tam, no tak to je jasný, viď. Ty si to vyndají úplně v pohodě. Ty jsi říkal, jsi to nedal. To už ješ, vole. Conor. To už ješ. Conor, že to nedal, jsem říkal. Miko, nedal. Vole. Amba ti, vole. Ty vole, to je feed pro Miku, to nevypadá dobře. Jo no, taky se mi to nelíbí. Já totiž teďka postavím hrozně moc protonu a všechny vás rozjebu. Nasráč. Proto mě jsou strašně dobrý, nejlepší jednotka ve hře. A cože to mám ty dobrý jednotky? Ty? Jsou třetí. Ty já jsem se měl jednotky. Postavit dalšího brawlera, vole. Ty nemáš dobrý jednotky, kapiš to bylo jinak? Ty nikdy nebudeš dobrý. Já mám úplně to píček. Ty nikdy nebudeš dobrý. Top. Ty nikdy nebudeš dobrý. Třetí jo. Ty nikdy nebudeš jako dobrý. Jako ona špatná není, ale já si myslím, že... Že víc se prodobnou. Že jedna by se nevyplatila. Musíš si upgradovat, no. Já vím, no. No právě, na dvě už jsem neměl prachy pak. 910 value, to jsem možná i trošku přehnal, no, s těma brotanama. Da. Možná jsem si měl jít za někam teďka. O, už mám taky full body, nice. Já potřebuji podržet Conora, protože nevím, jestli to dá. Se třeba, on poslal Dina. Tři vylepšení gulové by to mohli dát. Miko, proč mi od tebe přišla milíčka? On poslal nějaké milíčky. Jo, ty jsi poslal toho Dina jemu. Jo, chápu. Jo. Už rozumím.
Jiná postava, no. Ty vole, no, nevím, jestli to dám, jich tady trošku moc, jako. Jo, já bych to měl dát, tak pohodně. Jako já teoreticky taky, ale... Cože se vás... Já teoreticky i prakticky. Cože se vás to sešlo tolik, když jsme tady byli s Bladem jenom sami. No, já jsem se opaloval dneska. A jo. Já jsem se na to přišel, že Mika jde streamovat, jsem byl překvapený. Ale ona to tam moje jednotka asi nedá. Ty jsi neviděl minulou sobotu, jo? Ty jsi tady nebyl. Ne, to jsem byl na jinou práci. On to nedal. Já možná budu streamovat častěji, možná ještě jednou v týdnu. Že bych streamoval dvakrát za týden. Aha. Třeba... Jakože třeba ti lidi přijdou, no, nějací víc. Stojíme v Fulborgi. Třeba nějací lidi mají čas v týdnu, já nevím, jak to přesně funguje u lidí. Hey, já nechápu lidskou rasu, to tím víš to. Do to může tam elity, jo, že jo? Určitě, to byla ona, no. To mě tam rozjebalo. Míka, že jim z této zostavy lepšie. Midgardi. Not bad. Gidgardi a Kolky. Kolky jsou dobří, ale Gidgardi asi bych teďka postavil, aby ti to dali, no, ti to podrží. Gidgardi. Myslíš, že to je dobrý teď, jakoby? Vlastně oni spawnují, jo. Ne, tohle. Spawnují vlk, ty Hellhounty, no. A hodně dobrý. Tak jo, no, tak v tom případě takhle, jo. A mají dva upgrady, takže se dobří do lejtu. To jsou hodně silní. Ty přesunu bludičky, protože chci mít samozřejmě symetrii po vzoru Blade'a. A, moudré. Je tak. No to máš jedničku. Jo. Ty dám za rámeček. No to bys kurva měl. Blade, můj velký učitel. Mudrci mi dal jedničku. Hellhountu, viď? Jo. Blade Sun. Stavíš Blade to, Sun. Stavíš to tak jako dřív, nebo na kraj? Oni Chang Blade. Aha, Blade Sunne, o. Senpai, Oni Chang Blade. Já jsem tě nafídil jak prase. Nevadí, kondom mě taky fídí jak prase. Ale tak já potřebuju tě nafídit, protože až mi to pak vypadne, tak abys mohl hrát. Už jsi si postavil by frontoníku, Ogre Basheru a... Ty Wolfu, to zpomalí půlky. Wolfeny. Mika? No? Takže Mika zařídí to, aby ti to vypadlo a já jsem prohrál? Jo, Mika to tak dělá vždycky. Jo, on to neříká veřejně, ale je to pěkný parchant. Já mám vždycky to, že jo, jde sosnu. A sosám se. Modrá smrt. Jo. Působím mu modrou smrt. Tak teď to za mě, Blade. Tohle? Ty vole, teď máš ty vole o 500 větší valů než já, ty vole, to je to já mám tolik peněz. Sorry. Je to beru za peníze. Už se to pomalu blíží, už jich čoraz věc a věc sundávám. Máš jenom 10 skóre, ale. To skóre, to nemá čo robit s tým. Jak to, že ten blaster tak silný? Ale má, určitě. No, protože ty vole, víš, kolik mě stál peněz, kurva. Nevím. Ještě, no 220 to vylepšení, ty vole. Ale hrozně opa. A 160 stojí asi v základě. A kolik toho se čo stane? Ty vole, ten Mika se posral, na čím to tam má? No on tam toho teď bude mít dost, protože bude přefíděný. Ale tady tohle vždycky pouští Mika, víš? Ten Ripper, teda ten... Ty zmrdě. Ten Koror to tam drží, ale Mika to pouští. Souhlas. Mika čo postaví? No. Co jsi říkal, Mikachu postavím? Co? Já nechci postavit nic. Mikachu postavím. Jaké co je, chtěl by si postavit? Ne, musím. A rozhodně od Conora. Madmeny. Kolemy. Dobré. To bych asi postavil. To je dobrý. Dáš tohle jde? Co to já doufám, vole, co já vím. Všech dlouho jsem nehrál Hellhounty. Já si postavím jenom Fortblock Shamana asi. To? Jsi debil? Když mám to prachy. Od té doby, co jsem zjistil, že jsem to hrozně laguje. Ripper podle mě má abstiak 2 hodiny. Ne, jak je myslím. Ne, to nestih. Vadí. Podívej se, jaká je doporučená value, jo. Kolik? Jo, tak to jde. Já to nemám ani. To jde, to jsem jenom 300 v mínusu, vole. To jde. Tady to je rejva na hovno. Ty jsi jsou hrůz toho od sebe. Já jsem chtěl něco zeptat se vás, ale nevím co. Pro tebe jo, no. Nevíte, co jsem se chtěl zeptat? Tady vidím jako novinku. Podívejte se na Serafima, to má... Určitě to bylo něco užitečný. Podívejte se na Serafima, jakože na tu postavu, to má nějaký level, jakože přímo na něm ukazaných. Jo. Tak jo? Měli předtím? To až tohle v těch... No ale tady tohle není otázka, Miko. Ale ne, on, jakože on ale to má... Ale nevím, jako mě přežila většina armády, takže... To jako není otázka, to jsem se nechtěl zeptat, chápeš to.
Jo, podívej, mě nepřežil skoro nikdo. Tak se podívej, kolik mě přežilo, mě přežilo 14. Ale on to neměl na sobě, on to měl jenom v té tabulce, že jo? Teď to mají na sobě, na no, tý postavě. Jo, má equip. Jo, a kvůli tomu teďkom skoro rem prohráváte. Má řádný equip. Já se furt neposílám, na to vždycky zapomínám, protože chci dělat něco. Hej, ty tuška, pohodě mi to nemusíš, já se na tebe nezlobím. Frost? Teď mám income, ale chápeš to? Pohodě, já se na tebe nezlobím. Ty vole, Blade. Tuskary, no, ty postavu forblocky. Hej, postavu forblocky a tuskary. Ne. Bo jo. To je dobrý. Ty vole, tři aury v jednom kole. Když toho Kentaura stavím jakoby málo kdy, no. Já ne. Miko, podle mě máš málo inkamu. Já se taky myslím. Jsme to tam proč sám. Já si taky myslím, že máš málo inkamu. Jo, přesně tak. Mika, tam už tam jedu. Ten už má tady 9-3 ty vole minimálně, nebo 9-6 to. 9-4. No, ten jde jako. Jedu na 9-5 teďka. A on nenabudu ne... svoje lince a ještě ho feedí ten, že jo, červený, tak tak. Jo. Jo. Ale mě přišlo asi ty blastři. A aura, no. Ty vole, mě přišel katapult, ten teda. Miko, ty jsi nedal bose na to do easy way. Já mám pro AC, my nemůžeme přidávat bose. A, dobře, tak. Ty jsi měl dívat, co si dáváme. Musí dát prcát, musí dát prcát. Jo, my prcáme, no. Jo. Je tak. U toho přijde docela potichu. Jo. No, Blade, kolik bylo jednotek teďka mě? Podívej. Mě taky docela dostalo. Mě to moc neumírá. Já mám tolik peněz, je to beru. Že jsi buzerant, tvoje. Mika, co tam? Slušně řečeno. Já nevím, já mám fotbalky a spektry bych postavil. Jo, to dělám, fotbalky postav, ty jsou dobrý. Jo, jo, jo. Fotbalky. Jo, jo. Nejlepší. Jo, jo. Je tak. Ne, nasrat. A to jedno helikoptéru si tam nemá postavit, jo? Co? To jedno helikoptéru si tam jako nemá postavit? Ne. Ne, helikoptéra no tak... se v téhle verzi už nestaví, Berene. Co? Jako, nevím, no, tomu asi nepotávám. Ale nevím, ale nevím, ale nevím. Tomu asi nevím, ale nevím. Tomu asi nevyhrajem, budeme, ale Berene. To by se nastavili, když se to řekáš teď. To si mi postavil ve druhém kole, ty mentále. No, ale to nevyhraje jemu hru, nevyhraje tobě. Přesně tak. Tak právě, protože říkal, nestav helikoptéru. Teďka. Tohle situace, když má 4, když má jenom 5 Oscarů. Aha, tak to asi prohraju, já jsem zapomněl, že nám tady chodí bossové, vole. No, já to nezapomněl. Budu na to zapomněl. To už nejde, tak už mám větší income. Na to jsem zapomněl taky. Zapomněl tak já toto nedávám. No, jako rád bych to furt mohl, no. Jako, bylo by super, až začnu teda fokusovat toho bossa, když se ho nebudu nechat na konec, no. Tyve, kdyby mě ten boss nefokusoval toho Kentaura konečně. Možná tam jebe do zadku. Já jsem si taky nechal bose nakonec, ale dal jsem to. Jo, já taky. A ještě tam byla jedna jednotka. Jediný musíš tvořit golemové. Ale na Iskonory dal si bose, tak to je... To se ale či ten napíjí, tak máš víc CG než já, pač já nemám žádnej. No. Konore, dám ti úkol. Tahej Miku tak dlouho, dokud nedojím večeři. Moudr. Dobre. Ale furt asi tyba mám goldy, když máš zaporný spore, to je nice. To mi líbí. Tak. Že já asi začnu upgradeovat Kinga, jak na to tak vidím. Okej. Okay. To asi bylo nepřežijem. Vy to dáváte v pohodě, jo? Stopro. Tak jako... Na to, že byl boss, tak to nebylo zase tak těžký. No. Přežilo nám docela dost toho. Vzhledem k tomu, že hrajem bose, tak nejdřív provoka na archy, kdyby prošel boss, což je to nejhorší. Jo, vidíš to je moudrý. Abys mu se smahnul buffy všechny. Hmm. Takže vypražil. Jo. Hedžoky jo, hedžokové. Já tam švihnu ještě jednoho, co ty na to? Hedžoky si taky postavím, proč ne? Ale mě to tam. Ty tam postav, Niko, kouty, na desítku, budeš tahat. Ale kouty jsou govno. Ne, vylepšíš to máš víc. Nejsou tak silně jak bývaly totiž, ale. Ty Berene, kdybys mi toho hrál a nežvanil, vole, no, no. Dělali. Mám trošku problém s tím, že tuhle levku asi nedám, jo? Ne? Nevím. Já mám pocit, ty kolky mají můj nápad myštěný. Myslím, že mám na to jednotky. Ty kolky mají nějaký můj nápad myštěný. Ty máš na tohle lepší jednotky než já. Ne, k čemu jsou ti hápečky, když to stejně je. Čo si hovorím, Mika? Protože ty kolky to musíš zmastit. Víš, že je to aura. Vím. Ty měl poslal jenom auru. Boa, další
To ty budou chodit forbosové. Každý kolo, jo, jen tak mimochodem. Budou chodit forbosové, dokud... Co, ale já nebudem dávat. Ať cítnem. Ano, i příští kolo, a i to další. A představ si to, představ si to, Konore, že i to další bude. Tak je tam ani dalšího, že jo? Že budou chodit forbosové prostě. Víš, konec ta taktika. Ale ono to vypadá, že to dám nakonec, dobrý, tyvo. Nika, co si postavím? Pohoda, tyvo, easy. Já nevím. Já nejsem tak slavný, co jsem myslel. Čo? Já nevím, co bys postavil. Tyvo, je tady jeden. Jseš korba. Tyvo, těžká, vyřechanec. Ty vole, to já jsem úplně hrozně podfíděný. Nevím, jít měrc třeba. Co myslíš? No, ne, já ne, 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 nevím, dej to. Alchymista. Teďka? Počkej, ukáž. Tak jako oni v tom lejtu jsou hodně dobrý, že jo? No, já právě... Nebo jako na ty vytipovaný kola jsou dost dobrý. A dobrý feed, no, z toho mám. To 12 volů za bose, to není moc. Ale, Miko. Těžuj si, to je akorát. Ukáš? Já to večeři do desítky nedojím, jo, takže fakticky postav ty kolci tam. Ticho. Pič. Kolité, radio. A tu desítku přežijete, jako. Potřebuji více veteránů. Já bych taky upgradeoval ta desítku. Více veteránů. Já nemám farmy. Jo, veterány, aby counterovali magic damage. A mají normal attack, takže budou counterovat i jejich armor. Ale i postavky. No, oni spíš counterují to, že dají kryt za 5 tisíc. Ano, chybí mi jeden gold. Na vylepšení tohoto. Myslíš? Nevím. Já radši tohle. Tak já to tam udělám takhle. Jo, dobrý. To zní moudře. Čau Dominiku. Jak je možný, že máme stejný zvíkal? Petře, mě to chtěl zrovna. Cože? Ankarani, Tanagor. To nevím, co je. To asi posíláme stejně. To je z Warcraftu, jo. No tak tohle asi z Warcraftu nebude, no. Mě to připomíná, že je to nějakého pana prstenů, no. Co? Ankarani, Tanagor. No hele, jak dáváš tuhle vykupač, já tuhle fakt nedám. Ne, já se fakt nejsem, no, vůbec jsem tušil, že to je. Čempa, který ho vůbec nefokusujou, tak bych to měl dávat. No. Mám pocit, že okay. To máme prehrat. Tak jo, no, tak jsem se asi trefil. Že asi nestihnu dojít. Jo, to zabili. Ale nevím, nedám to asi. No. Ty vole, musíš to dát, já jsem to totiž nadal jako. Ne, máme dobrou auru, to ještě dáme. A co máme? Nemáme. No, my máme Warstorm, tak to je v píči, jo. My máme... Na ně teďka vleze asi 300 mobek, jo. Tak. Ale čo si dárku, já nejsem noob, ty seš noob, ty to neumíš rád. To píči. No, ale 47 není zase tak hrozný. No, já jsem ale největší noob. A jako není čem, není čem, takže Blade of Ty říkáš, že Regen Volky jsou lepší. Chápeš to, ty říkáš, že Regen Volky, teda že Regen Volky jsou horší než normální. To ti už nikdo tady nemůže věřit. Nikdo tě nebere vážně dárku, chápeš to už. A oni mají lepší spell než my, bo. Náš spell je tady úplně zbytečný, hrozně. Ten vajíčky tam asi něco píče... No, máme Warstorm, ten na ně nefunguje, mám pocit. Já potřebuji dávat spell. Správně. Jo, já nevím, no. Mám furt... Budeš to healovat, heal to první. Ale asi životy radši. Umíš healovat, ne? Životy, veď. Ten damage už je docela vysoký. Pane, neumíš healovat, healuj. To Dark Priest, no tak nic, už je jedno. Já budu healovat. Regen nebo healy? Heal. Proč já nemůžu healovat? Počkej, já to healnu. Ale já nemůžu healovat. No, lidi, já to healnu. Já to mám máznutý. Já nemůžu ani potom healovat. A můžeš stavit to, ne? Jo, já můžu u Kinga asi, jo, dobrý, no, pojď. Když ovládáš Kinga, tak u Kinga, ne? No. Mám dát heal? Já neumím tvojí řečí. Ty už ho nemáš. Mám ho. Hitlavé, to je nějaká skoročtina, já to neumím. Já to nevím přečíst ani, to jsou různé kliky, háky. Ne, tohle budeme mít dva hápeč, to je hápečka chvíči. Stává to sferu. To nedáme bez jíl už. Můžem se ho použít. Strý solitár tě potřebuje. Ale možná jo. Ještě zkusím takhle. Vy jste to dali bez jílu. To ne. Jeden jsme použili. Aha, tak to je dobrý. Jste to skoro... Druhej taky, hele. Vy můžete použít i druhej. Lol noobs. Lol noobs. Bohužel to vyšlo o kus, no. Lol. Kousek, no. Dobre, potom dáme já heal. Miko, vole, my jsme aspoň, vole, neměli spell na ně, že jsme je nemohli použít. Kam lol noobs. Já bych tebou bych radši pomočil. Jenže nám prošlo dvakrát tolik, víš co.
No, ale měli jste spell. Dvakrát tolik nám prošlo. Ale měli jste spell. Dvakrát tolik nám prošlo. Hej, to je dvakrát tolik nám prošlo. Dvakrát tolik nám prošlo, ano, přesně tak, bro. Ty vole, Miku, ach jo. Kdyby se aspoň nebyl tak slabý. Kupi, víš, co to je 2x48, to je 96. Ti, a já se zeptám, počkej, jakže ti to mohlo projít při tom feedu? Protože to jsou akoliti. Akoliti jsou těžcí. Jo, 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 tak to je. Argument. Protože jo, Lidé, já ti to řeknu, protože Frontline je z heavy armoru. Došli ty mačky. On má všechno heavy vrobce. Mm, nemá, veterány, tam má full borgy. Veterány. Veterány. Ale prostě jsem to nedal. Heavy, ne? No, tak jsem... ti veteráni, co jsou vepředu, tak jsou na normal, no. Tak dostávají jenom 110%. Nevím, jak jsem to nemohl dát. Ale já nevím, opravdě nevím. Nemůžu ti říct ani, ani ne. Jo? A teď, ale desítku dám. Já nemám nic právě. Desítku bych měl dát úplně s klidem. Máš tam ty sirény, no, to je málo. No ty možná jo, ale ignor asi ne. Tak já si budu no. Dát dopředu ty sirény. Ech, taky si říkám. Asi. Kož, asi, už se mi to trošku přestávat, ale se podívám. Tak to musíš vyhrát, ten nech Blade a nech Blade a vyhrát. Ano, Matu, no, tak mě dá 9 desetí Bladeů doporučuje. Přesně tak, Matu. Boha, kdyby si takto kuboval, jel tak ťa jedné mojou umelou nohou. A ty tam nemáš nic, jak tu byl. Ty vole, prej, že tam nic nemáš, a co ty melejný, vole? Já to mám hrozně daleko, takže tam to vůbec nevidím. Ty melejný. Komu to říkáš, komu to říkáš mě? Já hobuju, já nehobuju. No, já říkám fakta. Já mám málo, víš co? Já nehubuju na nikoho, já říkám fakta jenom. No tak jako... Já říkám jenom fakta, že jsme měli dvakrát tolik, oni jsou fakta, to funguje, to ale... Tady to funguje asi nebude, ale tak... Ale máme na výběr. Nevím. Tak takhle a budu opovat. Ale ty vole, tak to ty máš ale fakt smolíka. Já vím, že jsi Slovák. To nevadí, aspoň se fitness. No, zrovna jsem to chtěl říct, že teď se nám to hodí asi víc tohle. Ne, nech mi to Kinga. Dobre, zober si ho. No já ho... tam to prošlo. Dobre. Jo. Nemůžu použít ten prolog, já ho nemůžu kliknout, použít ten prolog. Konore, ty ho musíš použít ten prolog. Ovládej ho, použít ten prolog. Použij ten prolog. No, dobrý. A fokusuj to, fokusuj toho čempiona. Fokusuj toho čempiona. Tak ho klikni prostě. To. No hurá. A, lajčně pozdravuje Mikro. Ale my máme ještě jeden heal, jaké GG, jo? Máme ještě jeden heal. Tak okej. Tak jo, dobře vy, dobře, dobře. Ne, ne, ty vole, to si chceš. Great Arm of the Light, jo. Okej. Okay. Mikro, tohle to ti nezapomenu, ty jsi misnul heal, já to viděl. Ale chápeš, já mám Conora, to je... To je handicap jak prase. Ale když to fídí celou dobu a ty jsi říkal, jak je to super, že tě fídí. Ne, já jsem říkal, že to, ne, já jsem neříkal, že to super, že mě fídí, já jsem říkal, ne. Že každý je to super, ale že mě to říkal, to tahle. Toho stejného člověka. Ne, neposloucháme. Ale chápeš, že to je super, ale že mě fídí, ale já ho prostě... Jako to nepotaháš feedem, když neumíš ovládat Kinga, to je prostě něco jiného, to jsou různé věci, chápeš to? Kdyby toho Kinga ovládal správně, tak ten heal nepoužijem. To asi on. No tak. A jak ti to mohlo projít? Ne, to neprošlo, jsi slepej. A kde se tam vzali ty jednotky? No to prošli Komnorovi, to bylo moc. Ty tam prošel i bossy od něj. Jako dva bossy nedám už. Ten mach tam. Je takhle, no tak to jo. No. Ani já to nedám. Tak tohle to... nevím, jestli dám, no. Uvidíme. Tak to. No tak možná s tím dojít zločili, než si nezráží nesíc. Jo, ty prémě. No, taky. Vy ne, oni. Ty taky. Já myslím, že my to budeme mít pak taky rychlý. No, ty prémě taky. Jako tato věva by měla být v pohodě, no. Vy jste poslali, jo, my ne. Kecáš, to hodně kecáš teda, Michal. To teda brutálně kecáš, ty vole. Jo, no. No tak možná Conor, ale já jsem neposlal. Každý mu aspoň 8 jednotek přišlo. Tak možná Conor. Možná Conor, ale já jsem neposlal. Jo. Ale proč jste poslali, jo? Já jsem neposlal, já mluvím za sebe. Jo, to dobrá, dobrá. Máš pravdu. Říkal my, že jsme neposlali. No, já mluvím za sebe, ale. Má pravdu, Mika. My, Mika jsme neposlali. Jo, já jsem si zapomněl, že hraju vlastně sám. Co to je? Já jsem zapomněl, že hraju vlastně sám a toho Kinga upgradeu sám. A to čo má oblitý to? Tak to je asi GG, ty vole. Jak máte vylepšenýho Kinga?
Moc ne právě. No máte 30, heal, co? No 37 nás mají. Já nestíhám, když to večer. To nedáme ani náhodou. A zase to ovládá Conor, který to vůbec neovládá, no tak to je GG, no. Proč Conor vůbec klikáš na toho krále, když on neumí? Je to taky zajímá, no. Já... Paroma. To tě ještě udělej rage quit a máme to kompletní. Mika, zaber si ho rychlo. Tu vole. Král zamete. Ať je král. For the king. Tak a tohle bylo 100 plus 1 důvodu, proč Hellhouty už nehraju. Ne, tohle bylo 100 plus 1 důvodu, proč špatní hráči nejsou špatní v tom, že pouští, ale špatní hráči jsou špatní v tom, že ovládne kinga úplně napíč.